Kamu počkej, věci která zůstává. Ty jsi tady celou dobu říkal, jo, zůstávaj. Koukej, co mám. Ahoj. No, popřestaň! Já jsem ti zničil armor. Ty jsi mi, děláš si prdel? Ty jsi mi zničil ten můj armor, dobrý? Jo. To byl lachy a... Čus, jsem se Šibrejka a dneska tady mám další videjko z Lachy Boku společně s Gabubem. A dobrý den. Dneska tady máme, jak si můžete momentálně všimnout, za mnou mám tady pořádný Lucky Blockový schodiště, který jsme tady s Kabumem před chviličkou postavili, jak si můžete všimnout, Lucky Block Race by Vendely a Kabum. Přesně tak, XD, DDD. Ano, přesně tak, celý jsme to tady postavili, celý tohoto lobíčko, všechno jsme to tady postavili, i tamhle nahoře, i arénu, všechno jsme si udělali sami a mám to dokonce i uložení, kdybychom se nádou chtěli někdy příště se natáčet nějaký další Lucky Blockový schodiště. Co je? Všechno jsme si to udělali sami. No tak musím to říct, že jo, jednoduše, že pak mi někdo napíše, no vy jste to stáhli. Sranda, jo lidi, zase to doberte, prostě legrace. Nicméně máme tady spoustu Lucky Blocků, máme v podstatě ty samý Lucky Blocky, co jsme měli v Lucky Blockový ruletě. Máme tady plurální Lucky Blocky, astrální, spirálový a myslím, že i galaktický nebo nějaký vesmírný, takže toho budete tady opravdu hodně. Fakt už já to mám tady obří Lucky Blockový race a my se jdeme do toho pořádně vrhnout tady s Kabumem proti sobě. Já si jdu bez mou červenou. Jo, já si budu tady fialovou, protože jsem fialovej. Tak. Dobře, tak jsi říkám, protože první a bum, platí etiček, já na to budu tady. Počkej, halo, počkej. Mně se to teďko tak lagovalo, že to jsem ti nerozuměl ani slovo. No my taky jo, to tam nějaký dobrý signály. Signály tváří. Ještě byl. Já se podívám. Mám tady dobrý signály. Halo, Wi-Fi-no. Hej, ale já mám špatný připojení. Ty? No. Já vidím jednu čárku. Jdem volat. OK. Haló? Já měl jednu čárku tam, teď už je mám plný. Je možný, že ten Discord prostě blbnul, no. Takhle, tak by to mělo být v pohodě. No, tak jdem, pojď. Znova nebo jak? Jo, klidně to řekni tady znova, co jsi ještě říkal. Ne, nic jsem neříkal, už ani nevím, co jsem to chtěl říct. Jo, že já budu fialový, protože jsem fialový. A ty koukej, jak otevřeš první krabici a budeš tam mít TNTčka a já se tady... Ne, nic takového mít nebudu mít, kámo, prostě. Jo, já bych ti to přál. Zákaz, nic takového nebude, ne. Nebude, na schranou. No, nicméně lidi, jdeme se do toho vrhnout, pokud zapomenej, kolik by nezapomenul hodit like, samozřejmě jak to znáte, vždycky, když tady bude prostě 800 likeů, bude to úžasný. A natočíme další Lucky Blocky, takže to tam házejte a jdem se do toho vrhnout, kamu jdem na to, okej. Okay. Hned jako první věc mám, nemám TNTčka, kámo, čum, co mám, mám mrkev. Já mám studnu. Musel jsem prostě si užít, no to je jedno. Já mám taky studnu. Začínám se... Oh, jo, hej kámo, tak já to mám asi nějaký nebyl. Je to u náš někam, jo, tak ahoj, no. Jezak, pán nám umírá, dobrý, to beru. Mám levitaci 18, tak já letím nahoru, jo, tak ahoj. Tak odleť pořádně, konečně, ne, co to. Počkej, já potřebuji. Dobrý, hele, já si tady teda to musím tu nějak dostat, je, mám noob killera. Já potřebuji dolů. A to bys si chtěl, co? Jak letí prostě, To je špatné, viď? A jinak mi napadlo, že jsem stejně nenastavil ten spawn point, takže rychle si dejme spawn point a jdeme na to, takže hele. Já potřebuji to tady nějak zničit, protože já nemám ani krumpáč, my jsme si žádný krumpáč jakoby nevzali, takže... Astral, ono to se nějaký padá, jsem dostal nějakého villagera astrálního, ale počkej, co bych chtěl dát? Villagera? Už tě v podě. Já v podstatě, abych se přiznal, my jsme to udělali tím stylem, že v podstatě to Kabum má z začátku prostě tyhlety a já mám tyhlety a ono se to v polovině otočí, takže v podstatě za chvilku budu mít já ty, co má vlastně Kabum. Hele, nechceš žebříky? No, vem si žebříky, Kabum, vem si žebříky. Vážně? Tak seš normální? Dože můj, tak jo, tak já se tam jdu vrátit zpátky. Jo, vlastně voláka, co to je astrál? Máš si voláka? Nevím, hej, no. Ale počkej, hele, pojď, musíme to trošku rašnout.
protože přece jenom známe se, že jo, protože nám to většinou strašně moc dlouho trvá, takže... Ne, já mám nauzeu na 8 minut. Jo, co tak to máš? Děláš si mě legraci, já se dám kill, pořád lidi, to se mi bude točit hlava celou dobu, to fakt jako nemám chuť na to. No a to by se ti měla točit hlava celou dobu, já to vím. Ne, hlava se mi točí jenom po jedné látce. Cože? Někdo mě schodil. Samozřejmě jo, počkej, alkoholu, hele, kde to je? Okej, Kabuman? Počkej, věci ty nám zůstávaj, ty jsi tady celou dobu říkal, jo, zůstávaj, okej, co mám, ahoj. No, popřestaň! Já jsem ti zničil armor. Ty jsi mi, děláš si prdel, ty jsi mi zničil ten můj armor, dobrý? Jo. To byl lachy a... Děláš si ze mě srandu? Ježišmarja. Děláš si ze mě, to byl lachy a dost. Dobře, hele, Kabume, jednoduše, nedávej si na sebe ty věci, které prostě získáš z Lucky Bloku, protože jak to vidíš, znáš je mě. To nebezpečný. Jo, no, je to nebezpečný, prostě ty věci potom mít nebudeš, no. Oh. Je! Yeah. No, chceš to monstrum zabít? Já mám úplně všechno, jako jo, na sobě. No tak si to sundej. Ne, já mám všechny dobré věci. Jo, já mám další meč. A mám meč, který má nekonečně damage. No, tak a já nemám nic. Proč já nemám nic? To s tím uděláš, Kabume, proč mám nekonečně damage? Já nevím. Já nemůžu skákat? Ne! Do hajzlu, tak musím se dát kill, no, tak jdu asi zpátky, no. Hej, jsem celkem zvědavý, kdo to dneska vyhraje, jo? Prostě musíme to vyhrát, jo? Když máš nekonečný damage, tak to už je konec světa, jako. Proč já nevidím? Já nevidím před... Co to vůbec? Nevidíš nic, jo? Tak já? No macha, friendly ghast, jo? Friendly ghast? A tak tam určitě friendly nebude, to jako na tobém jet. Jo pozor, ty tam... Jo, to je skoro. Počkej, já mám jo, furt na sebe... Co? Proč já nemůžu skákat? Já nevím, ale vím, že tady mám milion věcí. Dej mi to skákat jde, no, v pohodě. Jako, dej mi to skákat jde, ale prostě dej... No dobře, já to opravdu. Bacha! Tady jdou střílí ty. Jo, bo už ti to tady takhle střílí. Hele, já už jsem v polovině, počkej, ty jsi dál jak já, jak to, že tak? Vanizón, no to kašlu, hej. No, tak dobře, to zkusíme. Halo? Krumpáč mám, kámo, mám krumpáč. Jo? Yep. Já mám... No, tak... Co? Hele, co dělají astrální lucky point, když máš 100% luck, co to umí? Hele... Nevím. Dala mi to astral throwing star. To musíš zkoušet prostě, jako to já ti řeknu, co z toho všechno spadne. Hele, dal jsi tady teda, jo ty tady nejseš, já jsem dřív na spam pointu, kámo. Já jsem, tady jsme si udělali takový checkpoint, jo, takže tam si můžeš dát prostě věci do toho inventáře, do té čestky, abyste, když tak mohli, prostě no, protože já jsem čekal na tebe. No. Vole, bacha! Ne! Proč? Já jsem utekl asi! Kámo, já jsem si neudělal ten checkpoint, takže já musím zase nahoru! Ten degeš prostě, proč? Takže já jdu znova nahoru, děkuji ti, Kabume. Rádo se stalo. To je... Pachant. Hele, ty v Ender časté věci vidíš jenom já vidím, že jo? Svoje. No a... Já taky. No to nevidíš jako. To teda vidím. No to nevidíš, protože Ender Česká, to já vidím všude. To udělali nově, víš, Kabume, teďko, ty jsi to dlouho teďko nehrál, no, jo, to jo, tak udělali. No teďko. Jasně, tady ze mě kreténa. Nebo ti dám kovadlinu na hlavu. Jako dva kovadlinu na hlavu a dělej. A dělej. Já. Kde je ten checkpoint, jako kde se udělal? Tady, proč jsi nevidí to nějaký duch? Kde se je, kde tady je nějaký duch, počkej, já musím zabít ducha. Já si ze mě prdel. Já tady, ale kdybys mě aspoň zabil, jo? Aha, no tak jo. Já padám jako dolů jenom, jo? No tak už jsi umřel. Já neumřel. Jsem tady, ne? Ne, neumřel. A kde seš? Já mám víc srdíček, mě nezabiješ jen tak. Teď už jo. No, tak si myslím. Ne, já jsem si dal teda spam point, tady teďko na tom checkpointu, takže... Já si sradu, že jsi mi sebral všechny ty věci, co jsem měl na sobě nekonečno, když jsi mě zabil.
žádnou nekonečnou sílu. Ty vole, to už je fakt šikana tohleto od tebe, můžeš prosím tě laskavě přestat? Ne, nemůžu. No, aaaah! Já jsem mu teď spadnul znovu. Do, lidi, takhle prosím... to jenom padá, když jdete s kamubem. To je fakt kravina tohleto. Že já jsem to chtěl hrát tohleto. Ano, chtěl jsi to hrát. Já si to pamatuju, minulý týden jsme hráli s kamubem velké bloky a hned mi potom napsal, musíme natočit další, tak jsem mu na to udělal tohleto a no a je to tady. Jo, já vůbec nevím, o čem jako mluvíš třeba, jo? Já vím o všem. Tady koníka jo? Dáme dolů, chudák kuj. Tady, jdu po tvojí cestě tady, jo? No tak to teda ne. Já mám svůj zablokovanou, to je mi jedno, že to máš zablokovaný, to teda ne. No přestaň. Kde je ten laky, to je ten checkpoint. Já, jdeň do prdele, nedělej to. Hele, tady máš laky bloky ve mně, což to je? Já si ze mě už. Můžeš, prosím tě, laskavě, jednou přestat a nechat mě rozbít ten lucky block a neschazovat mě dolů, než si nastavím ten checkpoint? Ne, dobře, už tu necháme, jo. Tady... Tak. Tak, se tě portnu, víš, abys tady mohl být. Tady ma... Jo? To jsi hodnej. Dáš si ze mě srandu? Ale dobrý, jdu do cajku. Ne, boha, tady byl úplně všichni věci jsou v hajzlu. A no, tak nebo ne. Jo, já nevím o ničem. Jako, já víš, jako kabumu nechci říkat, ale jako já tady furt mám jako checkpoint. Ty jsi dobrý. Já nevím. Ale tady máš lucky bloky ještě. No, tak si ty normální já neotvírám. Já otvírám ne? Vždycky ty, co máme jakoby v té řadě. No to je já kašlu. Tak jo, tady si dej checkpoint před těma Ender chestama. A jak se dává? Lomeno spawn point. Je! Yeah! Baby Vendalicz, paráda. Baby Vendalicz? Jo. Proč ne SK? No tak já ne, nevím. Tak... Do hajzlu! Bohá. Jo, jsi mrtvej, jo? No, jsem mrtvej. A teď budeš mrtvej ty. Jo, jak to chci vidět. Jo. Ne! Najednou prostě, mírej to, úplně škádlí, že chce, abych ho zapil. Co to je, tohle to jako, co to umí? Nevím, to je ostrov, Fun? To je ostrov Kabume. Ty ne. Kámo, machám. Prosím. Jo, dobrý, přežil jsem. Děláš si srandu, zase tady mám to podělanou lávu. Jako to se přijel tím. Zase! Proč? Jo, takhle se mi to líbí, jo. No to mě se teda nelíbí, teda jako. No já nevím, co se ti líbí, co se ti nelíbí, ale mě to je jedno, mě se to... Jakže ti to je jedno? To se máš o to zajímat. No já nevím, co se ho zajímá. O tebe? No to ne. Jak ne? Boha. Dobrý, takhle, okej. Jo, úžasný. Pěkný poison. Jo. Prosím tě, co tam děláš, co se tam stavíš? Nebo jsem se vzal nahoru, mám tady vodu a... Jo, ty máš vodu tady, jo, jsi tam dostal vodičku. No, voda živá. Voda živá. Hele, prosím tě, kde seš? Já jsem vedle tebe. Ne. Přežil jsem, úplně na pohodu. A víš, co bych nechtěl? Zabij mě. Proč? Nebo já potřebuji, aby mě zabil. A proč? Teď se ty tam užij hezky. Jen si to tam užij, Kabume. Nevím dobrý. Kde, ale ukaž, užij si do to tam. Dobr! Já jsem spadl zase dolů! Nechci říkat, ale jo, proč takhle jsem dostal ten poison zase? No dobře, tak, já už vím, protože jsi zlej. Já jsem zlej? No? Jo, jsi zlej. Ne, já jsem jenom upřímný. Jo, to si říkal někomu jinému. Hele. Na mě se zlej a... Jednoduše Kabume. NE! PROČ?! Jojojojojojo! Třešnička. Musím si dát kill. Já už jsem tam skoro byl, boha. Dobře. Proč to tam zabil zase Kabume? Mě ne, no. Jakže ne? Ty vole. Ale Kabume, nejseš... TAK SEŠ NORMÁLNÍ! PROČ MĚ FURT ZABÍJÍŠ TADY?!
Já se tam půl hodiny tady takhle tam jdu a najednou. BOOM! To není normální už. Já jsem dostal nějaký Ender, nějaký sráč, bude z Enderu, já jsem do toho bouchnul a webu. Tak je to normální člověk, no já vám to řeknu, není! Hele, ne! Tak nám to řekni. Co to, kapu, pojď se nahoru. Co to je, dělej, odpal to tou páčkou. Hele, pozor. Proč jsem umřel a že to se mi zaseklo? Děláš si brdě, že je úplně zasek Minecraft! Ono to zničilo úplně všechno. Kámo, všechno, co jsme tam postavili, tak je v řiti. No, já jsem ti to říkal. Je to v řiti. Já jsem ti to říkal. Furt musíš tady na něco mačkat a něco otevírat. Ty jsi to chtěl! Já jsem nic nechtěl, já jsem nic neříkal. Kámo, čuč. Celá naše arena je v hajzlu! No, za to můžeš ty jsi to zničil. Ty jsi štěpil. Ježišma, lidi, jo, vidíte to dost, jo. No, to zbylo z toho, co jsme postavili. Ano, přesně tak, to zbylo všechno z toho, co jsme tam postavili, takže paráda, úžasný, děkujeme. Minecraft, jo, ano, naschledanou, děkujeme, naschledanou. Ne, lidi, já to vidím jednoduše tak, já jsem tam tady ještě na hoře byl, takže já jsem vyhrál, takže paráda, počkej. Jo. Vidím. No to počkej, jak jsi vyhrál? Já jako vyhrál jsem, no, prostě jednoduše. No počkej, jako ne, já jsem ještě na tebe čekal. Jak jsi na mě čekal? No ještě jsem na tebe čekal předtím, když jsi mi řekl jako, že mám půlku už, tak jsem čekal na tebe. Tak teď mi spadla nějaká sekirka do toho. To je. Hele, kamu, dostávej se rychle dál, já tady mezi tím teda postavím to, ještě teda tu arénu, protože sorry, jako my jsme to tady postavili. Já mám nějaký dark klíč, jo, co to je? Klíč, jo? To možná od nějakého lootboxu. Ne, ono to jde sníst, dark čokolád. Chceš to? To je čokoláda, to není klíč, vidíš to? No tak to bylo špatný, to jsem neměl dělat, teď nemůžu ani chodit, ani skákat. Že to tak zlilo? No to mě zlilo, no. Kabum je zlitej, kabum je opilý. Opilý. No člověk. Tak já už jsem tady, no a naschrál. No a já tady teda opravím hezky tu arénu, aby jsme teda mohli samozřejmě hezky hned zase bojovat a... Já vůbec nemám žádný věci, jo, jako. Nemáš nic? No, jako Ender Česká, kde je Ender Česká? No, právě taky zmizela, takže já nějaký musím tady hezky respavnout lidi. No prdela, ne! Během chviličky se tady vezmeme věci a snad nějak teda začneme za chviličku ten zápas, takže teď dám minutku a hned jsem zpátky. OK, lidi, máme teda už konečně všechny věci na sobě, já jsem si všechny věci z Ender Česky sebral. A no, můžete si všichni vypadat docela zajímavě, mám na sobě wooden armor, kam má taky nějaký věci na sobě, takže nevím, proč. Co, no. Má hlavně ten klíč a meteorit má, pozor jo, to bude celkem vtipný jako. To je idiot, proč to udělal? Zrovna když to máme postavený, připravený, prostě jdeme tam flákne meteorit. A je to všechno v řiti, takže děkuji ti Kabume, jdeme zase znova stavět mapu, úžasný, že jo? Paráda! Tím jsem vyhrál, když řekl děkuji vám a naschledanou. Ale mě to nezabilo. Kabume, mě to nezabilo. Ne? Ne? Já jsem neumřel. A ty snad ano? Ne. No tak vidíš. Takže jsi nevyhrál. Ani jeden z nás nevyhrál teďko ještě momentálně, takže ještě musíme dát jakoby druhé kolo, nebo druhé kolo, ještě ani první kolo nezačalo. Tak máme tady druhé kolo konečně a už jdem se do toho pořádně vrhu, jestli hodíš ten meteorit, tak tě zabiju. Ne, počkej, ještě mám něco jiného. Ne! Zapomeň na to, počkej, já si tady vezmu tady nějaký poťáky, tady mám nějaký teda extra life, kam bude, proč si umřel. Co to jako bylo? To nevím. Tady si vezmu ještě jeden poťák, no mám celkem docela dost dobrý efekty. A proč máš poťáky a já nemám poťáky žádný. No za to já nemůžu, ale za to mám ty NTčka, chceš? Nechci, tak můžeme, tak tři. Můžeme, já jsem připraven. Jedna, teď. Já jsem tě ani... Já myslím, já že... Já jsem tě ani nesti... Cože? Tak. Tak, kamar, co prdeli. Co to bylo? Kdybych tě stresil, kdybych tě trefil poprvý, tak by si... Už by potom bylo. Jo, pocit. No jo. Jo. No, vidíš to, paráda.
Paráda, pojď sem! Jo jo, já mám takovou parádu, ti bude úplně špatně. Jo jo jo, to je kdo prý, se mi daří. Jo. Umři, pojď sem, kam jdeš, umři, tak, to je volno. Jo, to žádný jabka ti nepomůžu, aby se znajedla. To nejsou jabka, to jsou mrkve. No, žádná mrkev, nic nebude, žádný zdravý jezení. Cože, jak to, co to sakra, on mě dává na hit. Tohle mi chybí. Takže to, že já ti dávám na hit dirtem. Jo jo, a že já tě dávám na hit mečem, jo, který má milion damage. Tak, ty mi zase chcej Minecraft. Co to je? Proč já lidi, co to je? Podařilo se lidi. Co jsi to udělal? Nic, jsem si s tebou pohrál. Proč já tady lítám dokola a jsem pod vodou a nejsem pod vodou a točíš se mi zpět dokola? Co to je? Paráda lidi. To se mi líbí. Jo, tak výborně, teď se mi to tady podařilo celý zničit. Ano. Co? Co to bylo za trickshot? Já měl půl srdíčka, víš? Jo. Dobře. Vedle. Ne, když jsem si trafil. Kurva. Co? No. Já ještě jsem tě ještě zabítel. Dobře, hej, lidi, já myslím, že tady bychom mohli krásně teda ukončit, protože teda... Jo, fajn, přiznávám, Kaboom dneska vyhrál. Je to fakt divný, ale... Kaboom prostě dneska vyhrál, má supervej match minecraftovej, jo díky Kaboome. Takže dneska to asi ukončíme, doufám, že se vám nejako líbilo, pokud to like a my se lidi uvidíme ještě u nějakých dalších lucky bloků zase, tady třeba s Kaboomem nebo s někým jiným samozřejmě, takže znáte to. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště, zatím čus! Ahoj!